No, takže co, chceme fořovat v letadle, no nevadí. Tak, tady máme si asi na Timmy, jo, je. Krásně se ke mně tulí, jo. Timmy, já ještě jsem rád, že se ti... What the fuck? Co se děje? Co se děje? Co se děje? Čusy, já jsem u dalšího videa, kde máme novou sérii ze hry The Forest. Měla by to být taková crazy série, nebo ne, v uvozovkách série. A chtěl bych si tady dělat takový ty random shity, což by měly být jakože... A prostě, že to budu hrát a prostě si nějak sestříhám a prostě ty nejlepší momenty z toho prostě udělám. Tak, teďko momentálně jsme teda spadli s letadlem, jak jste mohli vidět. Co se to je? A takže vezmeme si nějaký věci, hele, krásná noha je, ahoj nožičko. Já jsi chtěl vzít tu nohu domů. Co to je, ten nějaký jakože PDAčko, nebo co to je? To je, jo, to je krokoměr, to je novinka v nějakým updateu asi evidentně, nebo já nevím. Máme sekeru! Ah, nice. What the f? Já normálně takhle stojím, proč ne, budu si takhle stát prostě... Uprostřed lesa, what the fuck? Tady jsou nějaký teda věci, takže jdeme něco se jí zničit. Jo, to počkat. To můžu házet? Vážně? Míček! Mám míček, budu si házet s míčkem. Oh. Nevadí. Inventory! Cloth can be used for crafting, co tady máme všechny možný nějaký survival guide, co si pak podíváme, nějaký jídlo. Nice, takže to se bude hodit všechno, takže jdeme si najít nějaký své krásný ubytovací zařízení, nebo já nevím jak to nazvat, ale nevadí, uvidíme, co najdeme. Těch styků už mám asi vědětně moc, no nevadí, ale jdeme dál. Furt si hledám svoje krásný místečko, kde se ubytuju, ale nevadí, takže asi to uděláme takhle. Zahaj transformaci teď! Já nevadí, ale zatím se teda jako nenašel žádný místo, ale... Nějaká sečka tady na mě juká. Sečno! Vy chcete sex? Asi ne, ale nevadí. Kouká tady na mě jakože... Chlapče. Pojď si to rozdat. A já prostě jsem radši utechnu, nevadí, ale budu se muset radši otáčet, protože... Teď je to už opravdu jakože... Haluzárna, nevadí! Dáme zase potrvat, bum! OK, takže jsme teda se to... Do teleportovávali, nebo já nevím. Prostě jsem našel krásný místečko, nebo já nevím, krásný místečko. Prostě opět takovýhle celý poloostrov. What the fuck? No nevadí. Takže budu mít krásný takovýhle vyvýšený poloostrov. A tím pádem se sem můžou dostat jenom tamhle z té strany, kdyby nás třeba chtěli na to honit. Víte, jak to myslím, že ano. Akorát jediný problém bude asi to, že prostě bude tady se špatně brát dřevo a podobně takovýhle věci. No nevadí, ale to se nějak ještě. Vymyslí. OK, takže tady máme nějakou knížečku a mohli bychom si možná udělat nějaký ohýnek nebo něco základního. A jdeme to zapálit. Jsem pyroman. Nice. OK, takže tady máme dál. Co si můžeme dál postavit? Nějaký třeba příbytek nebo takový, jo? Příbytek, dobytek, nábytek nebo já nevím, co to je. Nice. Takže rychle styky na to, už nemám ani styky, no to mě po... kakej záda. Ne styky mě. Taky jste většinou vždycky rádi, když vás třeba někdo za rohem tamhle sleduje, že třeba to je ta ženská, ona chodí po čtyřech, a i předtím chodila po čtyřech, ona mě fakt chce znásilnit. Sačno, ke mně pojď! Pojď sem! Zemřeš ty! Zemřeš! Nice. To máš za to? Že máš po celém těle krámy. Máš se umejt. Hop. Fuuu. Nice. Máme tady nějaký tělo rozložit, rozložený. Míček. Škoda, že mám psa, no nevadí. Máme weak spear. Nice. Nice. A máme světlici. What the f. Takže můžu chytat ryby. Oh. Jdeme chytnout rybu. Oh, mám rybu. A další ryba. Jo, to už se mi začíná líbit, co se hejbe, tamhle je zase takovýhle ten strom, ten tam máme úplně taky stupet ten samej, tamhle na tom našem vrcholku, nebo nevím co to je, takže měl bych asi najít nějaký to dřevo, co, to by se docela jako hodilo, takže by to chtěl asi sekerku, tady máme jakože nějaký bobule, ale já nevím, jestli mi to něco neudělá, tak, OK, Ečko, vypadá to, že tyhle ty jsou normální, nebo,
aspoň doufám, že za chvilku nebudu nějaký trip. Takže já čekám, až se tohoto jakože nakutá, nebo já nevím. Nice! Hele, už to padá! Už to padá! Oh my god. Ok, takže já potřebuji nějaký sticky, jsem říkal, co? Jenže ty sticky tady vůbec nejsou, no to je fakt super, že já kopu tady strom celou dobu a nemám žádný sticky, no k čemu mi to je, tyjo? Oh my god, já jsem fakt chytrej. Oh! Další slečna chce sex! Pojďte na mě, no já vím, já se o vás postarám, no, neskoušejte to na mě, nedávejte na mě ty svoje menstruační potíže, to je vaše problém, to je váš problém, ne vaše problém, to je její problém, prostě její problém, já nemůžu za to, že ona má menstruaci, já prostě nejsem ženská. A bereme si toto, bubočky Gčko, tady bych si mohl udělat nějaký, jakože takový ten, jak se tomu říká, ten storage, nebo jak se tomu říká, log holder, tak, Ečko, tak, nice, ta, potřebuji styku, skvělý. Oh, je to pták, králičku, pojď ke mně, králiček mi nebude utíkat, nebo počkat, máme tady v tom něco, já vím, že v tomhletom jezírku, nebo jsem to aspoň četl na Wikině, v tomhletom jezírku si můžete pak najít nějaký spír, nebo prostě nějaký kopí, takhle abych to řekl po česky, samozřejmě. Nějaký kopí se tam dá najít, takže když tak... Chlapci! Neperte se, já vás hned hodím tady do toho, nevadí. Dá se to teda potom najít nějaký to kopí. What the fuck, dejte pokoj, já vás hned tam... Severu. takže to kopí, ano, abych se k tomu konečně už dostal. Ne, Cčko. Oh, nice. To kopí teda s tím... What the fuck, můžete dát pokoj! S tím kopím, já už to chci konečně říct. S tím kopím potom tam můžete zabíjet různý ty zrůdy, nebo prostě nějaký ty domorodce, nebo něco takový, takže to bude úplně awesome. A já už bych se opravdu mohl asi zabydlet, jako... Oh, já to můžu níst víc? To jsem ani nevěděl, já jsem myslel, že jenom jedno. No, tak to příště už budu vědět aspoň dopředu. Já jsem si myslel, že opravdu můžu nést jenom jedno. Já si tak chodím. Se vším dřívím. A teď to tam všechno nacpu a mám to úplně plný, já nevím kam dám na velší úplně. Oh, bože. Kolik mám těch styků? 6, ale já nevím kolik jich mám mít, asi 6, co? Když mi to ukazuje, že jich mám mít asi 6. Oh. Začíná být noc. Začupu. No co já se teďko bojím, že najednou přijdou všichni dobroci a řeknou, to je ten, co nám zabil ty naše menstruačně žhavé pany, které jsme chtěli... Uspokojit, nebo já nevím, ne, to fakt nebudu rozebírat tady v tomhle tom. OK, takže zapálíme si to, ne, to je kamení, já nechci kamení, ale další měsíček je, yeah, nice. Ano, a jdeme přezimovat, nebo ne přezimovat, uložíme si to. O, oh, to je nice view, už máme tady krásnou noc, úplně, atmosféra, dokonalá, co? A já radši jdu spát. A máme tu další den! A vypadá to, že... Nikdo se nám sem nevkrat, což je docela fajn. You can't carry any more rocks, to jakože... Mám moc kamení? Opravdu? Já jsem si nepřišel hrát s kamením, nevadí. Jdeme si něco postavit. Defense wall, to by se nám hodilo celkem, co? OK, dáme si defense wall, ale já bych si to mohl postavit jakože vepředu, abych tam potom třeba měl obranný val, nebo... A víte, jak to myslím. What the fuck? To si děláte srandu, ne. Oni dělají na mě ambush. Dámy a pánové, to si jako nemyslím. To jenom kvůli tomu, že jsem vám zabil vaše menstruačně žhavé pany. No ne, ty mě obíhat nebudeš, to si nemysli. To si nemyslím a umři! Umři. Ne, ani na to nemysli. No. To je jako vážně! Na jeden hit! Opravdu? No, to je opravdu fajn, takže jsme zase tady, no ne, zase jsme tady ještě nebyli, že jo, ještě my jsme tady spolu vlastně nebyli, já jsem tady byl jenom jednou, ale to nevadí. Jsme v takový jakože jeskyni, v vozovkách jeskyni, je to spíš popraviště, nebo já nevím. Je, tebe neznám. A v tomto popravišti vlastně najdeme všechny lidi z toho, tohletala, co vlastně zkrozkoutalo. Já si můžu něco sebrat. A když dám Ičko, tak co s tím kloutem? Hej, naše
Rybičky nám furt zůstaly, to je fajn. Máme furt naší sekerku, tak já nevím, proč ji nemáme jakože invitnutou. Equipnutou. Dělám si legraci ze špatných věcí. Ach jo. Co já jsem to za člověka. Teďko musíme najít východ z této žbrdliny. No ne žbrdliny, této jeskyňky. Vlhké jeskyňky. Jak už si můžeme všimnout, je tady všude voda, takže je vlhká jeskyňka. Nechci tím útočit na žádné 13-leté vlhké slečny. What the fuck, zase nějaký buk? No nevadí. Takže asi musíme jít opravdu tudy. No, to se mi stalo minule, já jsem takhle spadnul do té textury. To opravdu ty stoly tady musí lítat. Jako vážně. Oh, tudy, tady jsem ještě nebyl. A možná jsem našel východ. Ne, jenom jsem našel další vchod do další jeskyně. Fucking logic. No, ale tady už to začíná být docela dost strašidelný. Ale počkat, tak já vlastně, jestli mám... Počkat, já mám... Mám stick. Počkat, tak to jdeme craftit. Jdeme se vycraftit. Combine. A kde máme naši lepku? Lepko! Lepko! Tady máme lepku. A combine! Máme! Koukejte na to. To je crafted club! Oh my god, už teda to mám, budu bouchat tady s tou kravinou. Oh, nice. Takže... To si děláte srandu! What the fuck! Ok, takže já bych tím hodil asi dnešní díl ukončil, takový jakože random shit, no nevadí. Možná jsme se nikam nedostali, takže v příštím díle snad se někam dostaneme trošičku dál a hned nezemřu hned na začátku. Takže pokud se vám ti tohleto video líbilo, určitě zanech like, určitě sdílej tohleto video, pokud se ti samozřejmě líbilo, jinak ti k tomu fakt nenutím, ale nevadí. A já se jenom na tebe, opravdu na tebe se těším u dalšího videa a čus!